tomu přesně rok, co Martin Hašek vstřelil svůj patrně nejkrásnější gól ve spartianském dresu. Už tehdy ale vládly mezi 24-letým záložníkem a lidmi na Letné antipatie. Ty v lednu vyvrcholily neuskutečněným přestupem do Maccabi Haifa a Haškovým odmítnutím odcestovat na týmové soustředění. Co ta situace vyústila, je pro mě naprosto nepochopitelný, naprosto neuvěřitelná neprofesionalita a prostě Martin se bude připravovat s Bčkem. Hašek se ale s přiřazením do rezervy nesmířil a podal výpověď. Od té doby jsou obě strany v právním sporu. Je bez angažmá, čeká na to, až se někde dohodne. A dohaduje se někde? Kdekoliv v podstatě, protože je volný hráč, tím, že nemá smlouvu žádnou a zároveň se individuálně připravuje na to, aby až se někde dohodne, tak aby na to byl nachystaný. Obě strany už znají první, ale zřejmě ne poslední verdikt. Sbor rozhodců fotbalové asociace se přiklonil na stranu Sparty. Hašek junior jí má zaplatit zhruba 22 milionů korun. Máme tady téma na rozjezd, i když je to takové těžší téma, Martin Hašek. Viděli jsme to v tom předjezdu, už vyšel tedy první verdikt, byl vynesen první rozsudek. Sborem rozhodců FAČR Martin Hašek by měl zaplatit Spartě 22 milionů korun za to, že podle toho verdiktu neoprávněně odstoupil jednostranně od smlouvy. A pozor, Markéta Heindlová je zároveň právní zástupkyní Martina Haška. Takže Markéto, byla jste překvapená tím verdiktem? No, bohužel jsem zase až tak moc překvapená nebyla. Trošku jsme s ním, dá se říct, počítali. Jo, no tak Martin Hašek starší dokonce řekl do médií, že ten verdikt jako znal dopředu, jo, včetně té částky, která bude přisknuta jako penalizace. Vy jste to taky znala dopředu? Tak prosíchají se nějaký věci ve fotbale. Slyšela jsem to hodně kolem té kauzy. Tohle byla taky jedna z variant, kterou jsem někde zaznamenala. Petře, máš k tomu jako nějaký komentář? No, je třeba Martin Hašek, promiň, no. Já když položím otázku. Jsi hlavní moderátor, nadechni se a poslouchej. Jestli Martin Hašek v tvých očích je třeba tím hlavním poraženým, ať už to dopadne jakkoliv, jestli mu bude platit, nebude platit, protože on je skoro rok bez fotbalu a do té doby to byl druhý, řekněme, nejproduktivnější hráč Sparty po Kangovi. Já tam nevidím totiž to světlo v tom tunelu. Možná v zahraničí se odvolá, je nějaká šance, asi předpokládám. Mě by zajímalo, trénuje vůbec, co dělá, protože trénovat můžeš, ale prostě, když seš takový tréninkový typ, jak jsou já, které prostě si občas dá i kafe a nějakou buchtu k tomu trénování, tak toho moc nenatrénuješ. Chybějou zápasy, chybějou herní praxe těch zápasů právě. On trénuje třeba právě, to mě zajímalo. Jo, trénuje. Individuálně sám trénuje. Tak znáte rodinu Hašku, to jsou všichni blázni do sportu, takže tam ten tatínek se to podle mě pohlídá, že Martin trénuje, ale já myslím, že on má o sobě i velkou disciplínu. Trénuje Martin, trénuje. Ale chybí samozřejmě ten kolektivní fotbal, kolektivní hráč, jo, takže chybí ten kontakt. Abych ti odpověděl, já si myslím, že nemůže být vítěz, absolutně, protože udělal si hrozně špatný jméno, jako díky médiím samozřejmě, nevíme asi to, bylo by fajn, aby on tady někdy seděl, aby on nám to řekl, jak to bylo, ale jako rvát se s klubem v téhle fázi, a teď se ho nechci dotknout, po tom, co jsi dokázal, nechci říct, že nic nedokázal, určitě ne, dostal se někam, dostal se do Sparty Praha, ale myslím si, že není na úrovni těch top hráčů, aby třeba si tohle mohl dovolit, ale říkám, já to vidím jenom z médií, jo. Neznám ho ani osobně, znám tátu z hřiště, ten mě tak 500krát kopnul, a takže znám trošku jako akorát tátu, jenom sportovně, ale myslím si, že ten vítěz prostě tam nemůže být v žádné situaci, protože rok nehrát fotbal jako bez zápasu. 25 letech. Musí být strašný. Jako jo. Zrovna v tom věku, kdyby ten fotbal měl hrát asi. Ale zase na druhou stranu, přátelé, v téhle koronavirové době. Jo, ty seš na tom blbě, Voraz se Šmicou, to se nebavím, tam máme namlety. Já jsem na tom blbě, Markéta se dobře vdala, asi taky dobrý. Tak jsou na tom lidi hůř? Ano. Nebo jsou na tom blbě, ale podle mě nejhůř na tom je Martin Hašek, ty vole, protože je tam minus 20, ty vole, a jemu 25. No zatím, no nevíme, jestli to skončí minus 20. Já jsem se zase tak dobře nevdala, protože manžel dělá v hotelovém biznesu a hotely jsou tak zavřený, takže my doma máme taky hlad. Takže ani vy byste to nebyla schopná třeba Martinovi, nechci říct za něj zaplatit, ale mu pomoct. No, úplně když by to takhle musel... ne, úplně takhle ne, to by musel říct třeba Šmicovi. Jo, aha, ale já si myslím, že kdyby Martin viděl, kam až se to dostane ta kauza. Nejde. Že by do toho určitě nešel. A pozor, to si myslím, že se pletete, protože co mu zbývalo jinýho? Byl přeřazený do Bčka
No ale kvůli něčemu, jako profík. Ne? Kvůli něčemu byl přesazený do Bčka. Kvůli tomu, že neodletěl na soustředění a to přece jako není... A proč tam neodletěl? No, protože probíhala jednání s klubem, kam měl přestoupit, s Maccabi Haifa. Mm-hmm. Takže Martin počítal, proběhla tam nějaká dohoda s trenérem, což i Jílek potvrdil, že se o tom spolu s Martinem bavili, že by tam byla ta možnost, že neodletí. Takže Martin vlastně ten den, kdy se mělo odletět na to soustředění, neměl s sebou ani věci. To o těch cestovních dokladech je nesmysl, protože samozřejmě občanku sebou nosí. A jako nepočítal s tím, protože počítal s tím, že Sparta ho pustí, že odejde a pak se to všechno tak nějak... A nakonec je potřeba říct, že ta Sparta ho přece jenom na toho Maccabi Haifa potom pustila, jo. Hmm. To znamená, Martin neodletěl na soustředění. A tam se nedohodli, protože finanční částky se tam nějak jako nepotkávaly. Hmm. Kubo, jak ty vnímáš tuhle tu rebelii jednoho hráče vůči svému klubu? Jako může to hráč vyhrát? Tak třeba on to zrovna, jako jestli to může vyhrát nebo ne, to ještě tam je strašně moc práce, ale tady jde o to, že on může ukázat nějakým způsobem cestu jako těm dalším hráčům, kteří třeba jednou budou chtít nějakým způsobem odejít, ale podle mě v Čechách i komplexně, i tady v hokeji, ve fotbale, ty hráči jsou takhle malinký, jako i když prostě někam chtějí jít nebo chtějí něco udělat, tak prostě ten tým má takovou sílu, že řeknou ne, prostě my to takhle nechcem a ty jako hráč nemůžeš nic dělat, proto jsou ty hráčské asociace. Já říkám, já nevím, jak je to tady v té situaci, takže já nemůžu říkat, kdo je na tom líp nebo není. Podle mě nakonec se to stejně zruší, ta částka 22 milionů, protože mi nedává do hlavy, na co Sparta potřebuje 22 milionů od hráče. Tak tam bude hrát nějaká ješitnost, bych řekl. No ješitnost, ano, tak ty si chtěl odejít, tak my ti ukážem. Já si myslím, že to Sparta nemá zapotřebí. Sparta je velký klub z mého pohledu v Čechách. Je tam ješitnost samozřejmě, mu chtěl odejít, oni ho nechtěli pustit. No, ale je, si... tam, je tam ješitnost z jedné i z druhé strany prostě, jo. On musí vědět, on si to musí postavit a musí to mít něčím podložený, že on se do takového průsledu prostě nedostane, podle mě. Poštval si ale proti sobě fanoušky, jo. Myslím si, že existuje velmi málo spartianských fanoušků, kteří ho teď, aspoň to, co jako vidím na sociálních sítích třeba, měl by tohleto hráč vnímat, když se dostává do nějakého sporu a říct si, půjdu do toho, nepůjdu do toho, taky podle toho, jestli se stanu jako tím nežádoucím pro fanoušky. Jestli můžu ještě jednou. Dnešní média, dnešní sociální sítě jsou udělaný pro to, kdo má větší schopnost někoho pošpinit. Mm-hmm. Jo, Sparta je velký klub, velký gigant. Jestli se nemýlím, pan Křetínský je vlastník novin. Věřte mi, že se do podvědomí těch lidí venku určitě Sparta ukáže v lepším světle než Martin Hašek. No právě, tak ale jestli tohle měl... A já mluvím jako jenom, co si myslím. Já nevím, jak to je. Netuším, kdo má pravdu, kdo nemá pravdu, to ať je na jiných lidech, ať si rozhodnou, kdo o tom ví víc. Já jenom dávám příklad, jak to prostě může být braný. A ty lidi samozřejmě, teďko je na lidech, jak jsou rozumní, buď si to otevřou a přečtou si, tady to, a prostě pak se to semkne a jde to proti jednomu člověku, což se stává strašně moc. Mně se strašně líbí, jak to Kuba popsal, protože já se od té doby, kdy jsme tu kauzu, my jsme se o tom radili se Šmicou, jestli to vůbec jako máme řešit, jestli to samozřejmě hráčské asociace a tak dále, přesně tak. A strašně moc krát jsem slyšela, do toho nechoď, to si uškodíš, to si ublížíš, jako víš, koho máš proti sobě, víš, co to je za spor, profesně tě to poškodí. Strašně často jsem to slyšela. A samozřejmě už jenom ta nerovnováha, přesně tak, jak to Kuba popsal, mi se to hrozně líbí, protože málo kdo to takhle vnímá. Tak já se s tím do jistý míry ztotožňuji a Martina vnímám jako obrovsky statečnýho kluka, který si myslím, že si zaslouží minimálně, aby se dostala do toho zahraničního nebo k tomu zahraničnímu tribunálu, který bude opravdu rozhodovat podle té mezinárodní judikatory, protože ty český předpisy teď už tuhle chvíli to umožňují v momentě, kdy klub dluží hráči 2 měsíce výplatu, kdy se snaží změnit podmínky té smlouvy, což přesně se tady v tomhle případě stalo. A my tady pořád, byť hráčskou asociaci máme, Šmica je od plného začátku podporují, pomáhá nám, tak pořád z NHLPA, kde je Don Fair, se to absolutně nedá srovnávat. Ty hráči jsou tady naprosto jako neproporčním zastoupení. A já si myslím, že to krásně ukazuje i to rozhodnutí, které nám teď přišlo vlastně v pátek v té kauze Martina Haška, tak oni vlastně ten sbor rozhodců tam říká judikaturu KASU, toho mezinárodního rozhodčího tribunálu, my nepůjdeme podle ní, protože tady hráči nejsou v zaměstnaneckém poměru, tady jsou OSVČ a nebudeme aplikovat švýcarský právo a tady vlastně ty hráči jsou tak chráněný. A je to špatně, že tady jsou hráči OSVČ? Jsme jedna z 3 zemí na světě,
na světě. Takže je to špatně. Kde ty hráči nemají zaměstnanecký poměr, kde nemají kolektivní smlouvu, kde nemají svoje zastoupení na fačru a kde nemají vlastně tu arbitráž. Jedna ze tří na světě, jo? Jedna ze tří na světě. Jaký jsou ty další dvě? No, ještě se, pardon, já se omlouvám ze čtyři, tady je Rumunsko, Slovinsko a Chorvatsko a Česká republika, kde to jsme? Pavle, já jsem tě oslovoval před chvílí, ale teď konečně přebíráš štafetový kolík. No tak samozřejmě, že to pro něj není zrovna jako závidění hodná situace, že má teda perfektně našlápnuto, protože sam, jak říká Kuba, nikdo nevíme, jako kde to, v čí hlavě to vzniklo a kam se ten problém až vyšponoval. Souhlasím s Kubičkem, že prostě ta Sparta jako chce po mladým klukovi 20 míčů, to je úplně jako likvidační v podstatě, nebo to musí zaplatit nějaký tým, do kterého on přestoupí, ale protože taky nevím vlastně hlavu a patu. Tak, ale co se týče těch sociálních sítí, tak tam kde jaký blb, že jo, si tam prostě se o tebe otře, to víme, jakým způsobem se tam lidi vyjadřují a co si myslí a rychlosoudy a tak dál. Takže já do toho nevidím, no ale jako, že by to měl jako perfektně nastartovaný, to asi nemá. Takže jako tam ten škraloup jakoby zůstane na něm a pochopitelně mu to škodí. No.